You are now unmuted. Dobré odpoledne, tak přes počáteční trošku nervák vás tady vítám všechny. Vypadá to, že servery Webexu jsou absolutně na doraz a žádné další účastníky nepřijímají, vzhledem k tomu, že těch webinářů asi teďka probíhá mnohonásobně víc než za normálních okolností. Takže jenom poprosím na začátek, všichni mě slyší se zvukem všechno v pořádku. Je nás tady 10. Tak mě dejte vědět, buď to přímo přes mikrofon, kdo máte k dispozici, nebo do chatu, zda mě slyšíte. Ano, je to v pořádku. Super, Kubo, díky. Tak, já se jmenuji Roman Kopecký, učím na základní škole v Jaroměři a se systémem Robotel a Smart Class pracuju přes 10 let. A dneska jsme tady ještě s kolegou Kubou Fischerem, abychom vám ukázali, kde najdete materiály k Velikonocům, ať už v němčině nebo v angličtině pro základní prostřední školu. A v druhé části bychom se ještě podívali, jak třeba importovat materiály, jak sdílet materiály a jak je případně vytvářet, pokud budete mít zájem. Takže já bych začal nejdřív angličtinou, protože předpokládám, že většina z vás tady je kvůli angličtině a ukážeme vám, kde najdete materiály, které můžete v podstatě hnedka nasdílet svým studentům, jakmile budete mít přístup ke svému softwaru. Takže zeptám se, všichni, co tady jste, máte k dispozici, ať už doma nebo pak případně ve škole, pokud chodíte, přístup k systému Smart Class. Jo, abych tady zbytečně někoho jako neutahoval na software, který nemáte k dispozici, tak jenom abychom si to ujasnili hnedka na začátku. Takže jedná se o program, já teďka na chvilku přestanu sdílet a nasdílím vám v podstatě celou svoji obrazovku, abyste viděli vlastně, co budu dělat a měli pak přehled o tom dění. Tak, všichni teďka vidí moji plochu, doufám, a vás bude zajímat program Smart Class Media Teacher, což je taková ta oranžová ikona s nápisem MAT, což je zkrátka Media Activity Dashboard, to znamená systém, v kterém si třídíte, sdílíte a připravujete materiály pro tu výuku. Takže já jenom upozorním, pokud se připojujete z domu, Když si ten program odevřete, tak nějakou dobu se můžete rozčilovat s tím, že vám nejde přihlásit. Je to dané od rychlosti vlastně za prvé internetu a za druhé od rychlosti vaší interní sítě, kde většinou máte uložený server s tímhletím systémem. Takže vy musíte počkat, dokud vám tady ta ikona šedá nezezelená. Jo, to znamená, dokud není ta ikona zelená, nejste připojení ke svému školnímu serveru a nemůžete se přihlásit. Takže chce to trpělivost, někdy to trvá třeba i minutu, takže opravdu musíte vydržet. Všechno to je závislé, jak jsem říkal, na rychlosti internetu a na rychlosti vaší školní sítě. Tak vidíte, že já už to tady mám zelený, homework server je připraven a mohu se přihlásit ke své školní síti. A samozřejmě musíte zadat správné heslo, to je dost podstatná věc. Já se jsem byl rozrušený tím původem, tak se teďka netrefuju správně na klávesy, ale snad už to dopadne. Tak počkáme, jak se spojíme. A k tomu tvoření těch materiálů samozřejmě je dobré to mít nějakým způsobem rozstříděno podle tříd. Tak já se ještě jednou. Zkusím přihlásit dneska, to je teda fakt asi nějaký skvrny na slunci, dobrý, jsme tam. Takže já tady mám teďka založený dvě třídy, jedna je vlastně Velikonoce pro základní školu, jedna v angličtině, jedna v němčině.
Takže já si odevřu tu nejdřív tu anglickou verzi. Vy si samozřejmě ty materiály budete dávat do tříd, tak jak vlastně máte skupiny jazykové a tam budete dávat jednotlivé materiály. Já to tady mám trošku pracovně složitější kvůli těm přípravám pro tyhle ty webináře. Takže u vás primárně to bude rozdělené takhle podle tříd, jo, angličtina, němčina, případně nějaké další kurzy, jo, a pojmenované po těch ročnících. Jo, ten systém je na vás, jak vám to bude vyhovovat, abyste se tam připojili. Já se rychle mrknu, jestli v chatu není nějaký zádrhel, že mě nevidíte a podobně. Dobrý, vidíte snad všichni dění na obrazovce. Tak, dneska to je opravdu s tím internetem dost složité, takže budeme asi chvilku čekat. Nicméně, co se týká těch příprav v tom systému, já primárně razím tu teorii, že připravuju hlavně úlohy na to, aby ty děcka nějakým způsobem pracovaly s mluveným slovem, ať už na bázi poslechu, nebo přímo museli tvořit nějaké svoje audio výstupy. Je tam samozřejmě možnost tvořit i nějaké doplňovačky a podobně, ale to už je jakoby taková jako nadstavba, která jde řešit případně i jinými systémy, ale nejvíce mi tenhle systém právě líbí na tom, že tam můžu pracovat s tím mluvením. Já asi zatím poprosím Kubu, jestli by si připravil asi svoje povídání, než já se tady z toho vyhrabu. A předám ti, Kubo, slovo. Předám ti i obrazovku, takže chviličku vydrž. Tak, teďka bys měl mít k dispozici, Kubo, sdílení obrazovky, takže si to převezmi. Jo, už to vidím. Tak a nahoře vybereš asi celou sdílení. Jakoby, obrazovku, jo. Jo, že Kuba asi chudák taky je tady poprvé v tomhle systému, takže jsem ho do toho zatáhl trošku nevinně. Super. Ale orientuje se velice rychle. Perfektní. Takže Kubo, začni asi tou angličtinou pro střední školu. Tak jako Roman se specializuje na program Smart Class řadu let. A tak, já jsem připravil pro střední školu, Roman vám pak ukáže, jak se do toho dostat. Jinak, já jsem připravil materiály pro střední, ale zároveň i pro základku. Je na vás, jak si to uchopíte. Jenom zkusím, slyšíte mě v pořádku? Jo, Kubo, je to v pohodě. Jo, super. Tak, takže hnedka první takové cvičení, si můžete zapnout náhled. Tak první cvičení je na to, aby studenti popsali, co vidí na obrázku, nahráli se a vám pak svoji nahrávku poslali. Takže to je jedno z těch cvičení. Tak další cvičení mám doplňovačku. A je to doplňovačka téma Easter Island. A je to přece jenom i spojeno trochu s ta historii s Velikonocema. Takže tady mají doplňovačku, jak to uchopit. Studenti samozřejmě viděli na, aby to viděli, aby to viděli ty správné odpovědi. Nebo jaký tam mají možnosti, tak si to můžou tou lupou zvětšit. Jo, o tom to je, když vy nahrajete do toho systému, nahrajete PDF-ko, tak samozřejmě a celou stránku, tak aby ty studenti to mohli si přečíst pořádně, tak mají tam tu lupu, která jim to zvětší. Tak, to je jedna z takhle cvičení, které můžete takhle na dálku v rámci homework poslat. Další cvičení, které tady mám, tak to je zase na výslovnost a kdo zná ty naše webináře, tak vždycky mám rád, když děláme nějakou legraci a pracujeme s jazykolama. Takže tady jsou různý jazykolamy, zrovna na téma Velikonoce. Funguje to tak, že já tady mám, že aspoň aby student docílil 60%, vždycky ten program vlastně, ačkoliv
je dobrý, funguje, ale přeci jenom někdy to přečte, pokud ten student nějaké slovo přečte v jinačí výslovnosti, třeba víc po britsku a tak dále, tak ten systém to vyhodnotí, že to už mu sníží nějaký procenta, protože to není přesně podle toho, jak jsem tam nastavil tu výslovnost, teď tam mám United States, takže americkou, jo, a takže může se stát, že ten student prostě, když získá těch 60%, a pokud jste si to už vyzkoušeli, tak ten student to opravdu přečte krásně a stane se třeba, že mu to prostě ty procenta stejně sníží. Takže toho se nebát, naopak, když to cílí 60%, tak je to super. Takže tady máme takhle 7 jazykolamů. Jinak to funguje, kdo to třeba ještě nevyzkoušel, tak student si to poslechne, klikne na poslech a potom klikne na klikni a mluv, nahraje si to, jak to čte, znovu na to klikne, na to klikni a mluv a ono mu to vyhodnotí procentuálně, jak to zvládl. Tak. Další cvičení tady mám. Stažené video z YouTubeka, hodně stahuju z YouTubeka, tak různé ty naučná videa z History Channel, Discovery Channel a z různých jiných takhle různý pořady krátký pro děti, pro studenty, který mají zveřejněný, takže to si stáhnu jako video, nahraju si to do toho Smart Class, do MADu a vytvořím z něho takovýhle cvičení. Je tady na True False, takže na základě studenti pustí to video a potom odpovídá během toho na různé otázky. Buď má na výběr ABCD nebo jenom AB nebo True False, takže takhle má 12 takových otázek, na který zodpoví. Potom tady mám pojatý, protože studentům se určitě stýská po škole, tak The Simpsons nahráli, tak mají takový krásný album, zpívají blues, ale je to moc fajn a zpívá zrovna Bart Simpson o škole, takže jsem tady připravil práci s touhle písní. Tak, první je běžně, jak znáte, co Smart Class umí, tak kdo i ty starší verze, tak takhle doplňovačku doplňuje ty slova na základě poslechu. Může se student vracet, zase může to stopnout. Já tady mám měřený čas, ale ten měřený čas, když vy si kdykoliv stáhnete od nás nějakou úlohu hotovou, tak vy ji můžete upravit v případě, že najdete třeba, že jsme tam nechali nějakou chybu, něco se vám nebude líbit, tak cokoliv můžete editovat a zároveň buď zapnout ten měřený čas, nebo ho dokonce, nebo ho vypnout, a nebo ho jo, se ho nastaví podle sebe. Tak. Tady mám další, je to ta samá písnička, ale zase je to pro studenty spíš pro tu základku, že řadí jenom, jak jdou za sebou sloky, to znamená, spíš jsem to udělal ne úplně podle slok, aby to bylo trochu těžší, tak i prostě ty věty, které se tam objevily, tak ty jsem uznal za vhodný, takže podle poslechu řadí, jak šli za sebou. A potom poslední cvičení tady mám, jsou idiomy, takže zase mají možnost si tady otevřít to PDF-ko. A to PDF-ko funguje jako takovej slovník. To znamená, že si tam přečte, co ten idiom znamená. A potom se snaží dosadit do věty, to znamená dokončit ty věty tam, kde se hodí. Takže tady má takhle 8. Tak. A to je takhle všechno k tomuhle tématu, co jsem připravil. Tak, dobře, díky, Kubo. Já znova připomenu, tato sekce vlastně, co ukazoval Kuba, to je, nebo najdete ji sekci Easter pro střední školy, ale samozřejmě není problém to nakomponovat i na základky a
zase to, co mám třeba já pro ty základky, není problém udat i na té střední škole. Já začnu teda tou angličtinou, už se mi to podařilo nějakým způsobem zprovoznit, takže si vemu obraz. Tak. A u mě to je trošku kratší. Já vám to ukážu vlastně všechno najednou, nebo začnu tou angličtinou. Ty angličtiny tady mám míň, protože vlastně se to doplňuje s Kubou, tak jsem se spíš soustředil, nebo dal jsem větší úsilí do té němčiny. Ale začnu tou angličtinou. V podstatě stejné typy úloh, akorát pro jakoby takový ty menší děti. Nejprve slovní zásoba, kdy zase, když to dám do toho pohledu těch žáků, tak mají tady slovíčka, vždycky těm mladším dětskám to dávám právě s tou obrázkovou nápovědou, aby jakoby věděli, co to slovíčko znamená. A mají tady teďka jenom jakoby zopakování výslovnosti těch slovíček. Takže oni si vždycky to slovíčko poslechnou a pak ho mají za úkol zopakovat. Jelly beans. Tak a když to zkusím zopakovat. Jelly beans. Tak potvrdím druhým kliknutím na ten obrázek a to je snad poprvé, co se mi na webináři podařilo něco dát na 100%. Tak super. Jo, takže jim to vyhodnotí, jestli to slovíčko je vyslovený zhruba tak, jak má být. Jo, takže je tam dobrý ta hlasová nebo zvuková paměť pro ty děcka, že oni si to naposlouchají a pak se to pokusí stejným způsobem zopakovat. Takže to je obdoba. Kuba, ten se samozřejmě na té střední škole pouští do těch jazykolamů, který já ani nemám odvahu většinou dělat. Ale tady to je pro ty děcka spíš jenom takový zdokonalení té základní slovní zásoby. Tak, další. Když se podíváme na angličtinu. Tak, volný vyprávění. Hrozně rád používám volný vyprávění, i když jakoby je to zas pak složitější na nějaký případný opravování a podobně. Tady zase to mám ještě pro mladší děcka, takže u těch mladších většinou ty instrukce zadávám v češtině, aby i ty jakoby nejslabší žáci věděli, co mají dělat. Jinak samozřejmě zase, jak říkal Kuba, vy si to můžete přepsat, dát si tam anglický pokyny a chtít to po nich v angličtině. A zase ten pohled toho studenta je následující, když se podívám na náhled. Má tady nějaký motivační obrázek, který tam je jakoby dodaný jenom jako podpora. No a má za úkol popsat české, tradiční české Velikonoce a používat přítomný čas prostý právě s těmi slovíčky usually, always a podobně. Jo, takže on si klikne na nahrávání, namluví 10 vteřin, minutu, dvě a zastaví nahrávání, může si to poslechnout, pokud se mu to líbí, dá uložit a odevzdat, myslím se jmenuje to tlačítko v tom studentském profilu, a může odevzdat. Pozor, pokud by to namluvil a dal tlačítko zavřít, to je dobrý na to upozornit, tak se mu to neuloží. Jo? Tak to je jenom takový pozor u všech cvičení. Pokud by klikali na to zavřít, tak tam to k tomu uložení nedojde. Tak pokud by se mu ta nahrávka nelíbila, tak může vymazat tu nahrávku a nahrát to znova na další pokus a teprve potom uložit vlastně tomu učiteli. Takže to je ta volná tvorba, to říkám, to využívám taky často a rád. A hlavně pro toho učitele ta příprava je opravdu rychlá v tomhle typu cvičení. A třetí věc, co mám do té angličtiny, je velikonoční příběh, vlastně tradiční, vycházející z toho příběhu Ježíše, takže zase, když si dají ten studentský náhled, je to vlastně ten typ cvičení, co už tam měl Kuba, seřadit ten příběh, jak jde za sebou, podle videa. Jo, takže oni si pustí to Jesus, video. He was a real person who lived on this earth 2,000 years ago. He was born in strange circumstances in Bethlehem. He grew up in Nazareth with his mother Mary and her husband Joseph. When Jesus was about 30 years old. Jo, takže takhle si kouknou ten příběh. Je dobrý jim říct, aby si dopředu prošli ty věty, a aby věděli, co znamenají, a pak na základě toho příběhu se pokusí ty věty seřadit. Zase vy si můžete ty věty přeeditovat, pokud vám to přijde
moc těžký, tak si tam dáte třeba věty, které vyloženě zaznívají v tom videu, anebo pokud vám to přijde moc snadný, můžete to ještě stížit, že vlastně to popíšete ještě složitěji, než vlastně to je teďka. Jo, takže to už je na vás, jak si to případně upravíte a můžete vlastně si s tím cvičením udělat, co uznáte za vhodný. Takže to je angličtina. Zeptám se, je tady někdo za němčinu z přítomných? Když tak se mi hlaste do chatu. Tak jedna určitě, dobře, někdo tam ještě píše, takže vypadá to, že tady je víc. Super, takže je tady pár lidí, takže kdo teďka nemá němčinu nebo není na němčinu, španělština by nebyla, protože já španělsky neumím. Hledáme případní lektory, zájemce, který by byli ochotní vytvářet španělský materiály nebo materiály ve španělštině. Já se k tomu pak dostanu v té druhé části, jak případně. Super, tak bereme do týmu Danitu na španělštinu. Já pak ukážu, jakým způsobem sdílet ty materiály a případně se potom přes e-mail spojit i s námi a můžeme to sdílet ve společném úložišti. Tak, němčina. Zase nejprve takový rozehřátí na slovíčka, takže namluvení, poslech slovíček. Der Osterhase. A zopakování, namluvení, kontrola, jestli ta výslovnost je zhruba správně. Zase je to pro ty začátečníky, mají tady tomu obrázky, aby věděli, co ty slovíčka znamenají. A hlavně ty slovíčka potom budou potřebovat v dalších cvičeních. Tak, druhé cvičení. Video vlastně takový asi jako poloprofesionální, ale docela pěkný k Velikonocům v Německu. Holčina tady vlastně popisuje, jak ty Velikonoce v Německu probíhají. A tady jsou k tomu jako Hallo, liebe Schüler und auch liebe Lehrer. A mají Heute erzähle ich euch über Ostern. Tipnout, jaká je správná odpověď na tu otázku. Zase pro ty začátečníky bychom se asi nejprve všechny ty otázky Ostern, a odpovědi prošli, co znamenají. Des Frühlings. Die Christen feierten zu Ostern die Auferstehung von Jesu Christi aus seinem Grab. Woher stammt das Wort? Das Wort Ostern kommt aus der germanischen Frühlingsgöttin Ostara. Takže musí si trošku zorientovat, mají to tady i většinou s tou textovou podporou a potom teda najít tu správnou odpověď. Jo, takže takový klasický kvíz. Zase tohle už je pro ty, řekněme, já nevím, pokročilejší určitě ne pro první rok němčiny na základce, ale v tom druhém si myslím, že už by si s tímhle poradili. Tak, pak tady mám vlastně obdobu té anglické verze, že mají v němčině popsat krátce kamarádovi z Německa, jak vypadají Velikonoce u nás. Zase tady případně jsem to měl připravený na ty zvratný zájmena, takže jsem chtěl, aby co nejvíce používali to, ten tvar man. Případně to jde pak i napasovat na ten drpný rod. Jo? Takže to už si zase můžete upravit podle sebe a ten student zase namluví nějaký vlastní text, který si buď to může připravit dopředu, anebo to může zkusit rovnou ty šikovnější a povyprávět o českých Velikonocích. Tak, čtvrté cvičení je zase příprava na video, které bude následovat, to znamená slovíčka, tak aby si zaprvé zachytili tu výslovnost těch slovíček, takže si zase vyzkouší to namluvení. Jelikož to je zase pro ty začátečníky, tak tady mají právě i ty překlady, aby věděli, co to znamená. A potom, co si projdou vlastně tu základní slovní zásobu a ideálně si zapamatují, tak se můžou vrhnout na video. Kde je další příběh, tentokrát je v němčině, obdobný jako u té angličtiny. Je to trošku zkrácený, protože to je pro začínající žáky s tou němčinou a mají zase seřadit ten příběh, jak vlastně. Warum feiern wir eigentlich Ostern? Ist es A, weil der Osterhase Geburtstag feiert oder B, weil es so viele Hühner gibt oder ist es doch C, irgendwas mit Jesus? Richtig, es ist Antwort C.
der Jesus. Aber was ist passiert? Palmsonntag. Jesus reitet auf seinem Esel nach Jerusalem. Die Menschen fangen an, Kleidung und Palmzweige auf den Boden zu werfen, damit sein Esel nicht... Tak, zase se řadí ten příběh, jo, děcka to přetahujou a řadí tak, jak to patří, vlastně nějak za sebou, jo. A potom potvrdí a odešlou tomu učiteli. Takže vy jako učitele pak máte přehled, jak to vypracovali. Samozřejmě podmínka pro to, abyste to mohli dělat v této chvíli vzdáleně z domova je, abyste měli na škole zprovozněný verzi homework. Jo? Bez toho to teďka neuděláte, abyste jim to zadali. Ale potom samozřejmě jde to zadávat i ze školy. Všechny ty videa jsou z YouTube, já vám to pak taky ukážu, jakým způsobem to jakoby hledám a jak to z toho dostávám, Kuba vlastně stejným způsobem, takže k tomu se dostaneme. Tak teďka, jak vy se dostanete k těm materiálům, což je asi pro vás důležitý. Někteří, kteří už s náma byli, tak vlastně to znají. Vy se přihlásíte do toho Media Activity Dashboard, do té oranžové ikony, ať už z domu, pokud máte tu možnost, anebo pak v rámci školy. A je tady cloudové úložiště Cloud Smart Class. Jo, a když to vrátím úplně vlastně na to přihlášení, tak teďka chci vytvářet nebo importovat materiály a půjdu do toho cloudu. Někdy se stává, že ten cloud nenaběhne zase podle zatíženosti. Teďka se mi to stalo zrovna, ale neváhejte, vraťte se zpátky. Většinou na druhý, maximálně na třetí pokus to projde a naběhne. I když dneska teda při mém štěstí to bude asi na díl. Tak já si chvilku počkám, jestli to dopadne. Tak ještě jednou to zkusíme. Tak a jsme tam. Tak tady máme jeden vlastně přehled všech lidí, kteří nějakým způsobem si tam zřídili na cloudu účet. Je jich opravdu hodně. My jsme se snažili s Kubou tady protlačit nahoru, proto jsme tady založili sekci robotel.cz školení. A když si na ní kliknete, tak se vám zobrazí vlastně veškeré materiály tematické, které jsme doposud s Kubou vytvářeli. A tady na konci máte teďka ty velikonoční materiály. Takže, když si vezmete třeba tu Kubovou střední školu, kliknete si, označíte, dáte zobrazit dokumenty. Tak a nic se vám nezobrazí, protože je tady zaškrtlý políčko, že hledáte sdílené média soubory, ale my nezdílíme média soubory, my sdílíme celé hotové úlohy, takže se musíte překlapnout na úlohy a teďka se vám ty úlohy, které jsme pro vás připravili, zobrazí. Můžete si je ťuknout a prohlídnout náhledem, jestli to je opravdu to, co plánujete, nebo to, co jste chtěli. Já to je zrovna to volné nahrávání, jak tady toho moc neuvidíte. Ale zkusíme dotazník třeba. Tak, on tady je trošku problém asi v tom náhledu se zobrazováním obrázku, ale vidíte tady to cvičení, což je důležitý, ta pravá část. A pokud je to ono, tak si to můžete přidat tlačítkem přidej do svých úloh. Teďka vidíte, že už se mi to tady zařadilo. Do těchto složek, které jsme připravili, do tohohle té složky robotel.cz se dostanete, protože jsme ji nastavili jako veřejnou, takže se do ní dostane každý, kdo má smart class. Jo? Většina složek je bohužel soukromých, to znamená, že ty lidi jako nedali k dispozici ke sdílení, ale tady ty jsme pro vás připravili veřejně bez jakéhokoliv přihlašování. Samozřejmě tím, že musí být... nebo tím, že musíte mít ten software, bez něj to samozřejmě nejde. Tak, takže vy si nastahujete ty úlohy, můžu, když si to označím se stisknutou klávesou Ctrl, tak si můžu vlastně označit těch úloh víc a můžu si je všechny stáhnout najednou do svých úloh. No a potom už si je vlastně můžu třídit těm studentům do těch lekcí a dávat a zpřístupňovat těm žákům. Tak, tohle je vlastně takový ten úplný úvod, jak ty materiály získat, kde je sehnat a jak si je stáhnout k sobě. Tak, tady k tomu nějaký dotazy.
Všechno jasný. Tak, pokud máte zájem, tak bychom se teďka podívali za prvé na to, jak to zpřístupnit těm žákům. Takže musíme začít úplně tím, že vy máte, předpokládám, v tom základu nějaký seznam studentů v té třídě. Já se vrátím asi úplně na začátek, do toho přehledu na začátek. Takže vy musíte mít samozřejmě založené nějaké kurzy a v každém kurzu buď to jednu nebo více tříd. Pokud si tam natáháte nějaký materiály, tak ty materiály jsou dostupné vždycky pro celý ten kurz. To znamená, když mám kurz angličtina, tak pokud si tam natáhá materiály, tak je uvidí jak ta devítka, tak ta šestka. Jo, já to mám třeba nastavené takhle. Kolegové, někteří to mají nastavený jeden kurz, jedna třída, jeden kurz, jedna třída. Jo, je to na každém, jak mu to vyhovuje. Tak, pak si vlezu teda do té třídy. Já tady mám teďka ten kurz webinář a mám tady Velikonoce, jednu třídu Velikonoce pro základku, druhou třídu Velikonoce pro základku taky, ale v němčině. Takže řekněme, že bych tady měl němčináře, angličtináře dohromady. Takže si otevřu ty, řekněme ty angličtináře. A samozřejmě ještě připomenu, je to podmíněno tím, že v té třídě máte přiřazené studenty. Jo, já to mám teďka prázdný, protože to je jakoby verze jenom pro tenhle ten webinář, takže jsem tam žádné studenty nezakládal, ale mám tady ty úlohy. Takže chci ty úlohy, které jsem si stáhnul, zadat. Tak řekněme, že třeba do lekce 1 zadám angličtináře, to znamená chytnu to za tu bublinu a natáhnu to, tak až to zoranžový, na tu lekci. Pak tam chci dát ještě tuhle úlohu, tak vždycky to musím chytnout za tu bublinu kulatou a počkat, až to zoranžový. Tak můžu si to ještě přeřadit, jestli to bude, tak. A němčinářům zprovozním zároveň lekci 2. Takže němčináři půjdou do druhé lekce. Samozřejmě teďka tohle to úplně není logická struktura, co tady dělám. Vy si to určitě uděláte jakoby pro němčináře zvlášť a pro angličtináře zvlášť, jo? Ale teďka jenom jakoby ten systém. Tak a mám tady dvě lekce. Tak teďka obě dvě lekce pro ty žáky nejsou viditelné. Samozřejmě se bavím o těch žácích, které mám tady v té třídě Easter pro základku v tomhle momentě. Tak, abych tu lekci jim zpřístupnil, musím si kliknout vždycky na tu danou lekci a musím tu lekci těm studentům přiřadit. Nebudu vás asi tady zatěžovat, na to si přijdete sami, že třeba jim tam můžu i nastavit od kdy do kdy ta lekce bude jim dostupná. Teďka mi jde jenom o to, že jim to chci prostě zpřístupnit, takže dám tuhle první lekci přiřadit a vidíte, že už je zelená. To znamená, že tyhle ty dvě cvičení, všichni žáci, které jsou tady v té skupině Easter pro základku, uvidí a mohou je plnit. To samé teďka udělám i pro tu druhou skupinu, nebo pro tu druhou lekci, zase jim to zpřístupním. A teďka nějakou dobu ty děcka ty úlohy plní. Řekněme, že už teďka tu první lekci nechci, aby plnili, už ji mají hotovou. Tak, je tady možnost. Musím je posílat jako jednotlivé úlohy. No, já se k tomu pak dostanu. Jakoby jednotlivé úlohy se posílají v rámci školy většinou, kdy jim to zpřístupňuji na tu danou hodinu. Ale pokud jim to zpřístupňuji z domu, tak většinou já jim zpřístupňuji jakoby balík nějakých cvičení, které spolu nějakým způsobem souvisí. Jo, takže v tomhle případě jsem jim tady zaktivoval nejdřív angličtinu a řekněme, že ty samé děcka bych měl i na němčinu, tak zároveň bych jim tady zpřístupnil ty cvičení na němčinu. A oni by teďka měli k dispozici všechny tyhle ty čtyři cvičení. Mohl bych jim tam natáhat ještě tyhle ty další, jo, ale v tuhle tu chvíli prostě z nějakého důvodu jim chci dát jenom tyhle ty čtyři cvičení. Tak teďka řekněme, že už tohleto první už by měli mít splněný, takže já jim to vypnu a teďka pozor. Je tady možnost dát to jako neaktivní, anebo dát to jako nepřiřazeno. Když to dám jako neaktivní a uložím to, tak vidíte vlastně, že mi to zčervenalo a ty děcka už do toho, už se vlastně do toho nedostanou, neuvidí tu lekci 1. Uvidí pouze tu lekci 2.
ale já se do těch výsledků jejich dostanu. To znamená, zůstávají tam uložené ty výsledky těch žáků. Kdybych ovšem kliknul na nepřiřazeno, tak ono vás to vyzve oknem, kde si to v klidu přečtěte, že pokud teda dávám, že ta úloha není přiřazená, tak mě to upozorní, že tam byli přiřazeni nějaký studenti a že tímhletím zneaktivněním této lekce formou nepřiřazeno se vymažou všechny ty jejich reakce, to znamená všechny ty jejich řešení. Jo, takže pokud jste s tím srozuměný, třeba v momentě, kdy jim tu úlohu chcete dát znova, aby si ji zkusili znova a jeli na čisto, tak to smažete a znova jim to zpřístupníte, anebo už vás ty výsledky prostě vůbec nezajímají, tak prostě s tou úlohou končíte, smažete to a necháte si to třeba na příští rok. Jo, takže to je ten rozdíl mezi neaktivní a nepřiřazeno. Neaktivní, děcka už to nevidí, ale výsledky zůstávají uložené, nepřiřazeno, všechno se smazalo a ta lekce je v podstatě prázdná a mrtvá. Jo? Takže to je ten rozdíl. Tak samozřejmě je to podmíněné i tím, že pokud jim to chcete zpřístupňovat teďka, tak ty děcka k tomu musí mít přístup. Takže ideálně, nebo většinou to ty školy by měly mít připravené přes svoje webové stránky a ty děcka samozřejmě potřebují znát svoje přihlašovací údaje. Jo, ale to si myslím, že už by bylo na nějaké další školení, jakým způsobem se to zprovozňuje a jakým způsobem se to nastavuje. Jo, je toho trošku víc. Ale pokud už jste s těma dětskama pracovali, tak ty účty by tam měly mít. Jo, a to i vlastně pokud jste s nima pracovali jenom v rámci školy, jsou to ty samé účty. Tak, pak tam byl dotaz, jak na ty videa. Vlastně z toho autorského zákona jde o to, že pokud to využíváme pro školní potřeby a vlastně nejsou z toho žádný vlastně výstupy mimo školu, kromě těch přihlášených žáků, tak nemusíte nikde citovat a můžete ty materiály používat. V momentě, kdybyste to nějakým způsobem chtěli sdílet mimo školu, tak už by to byl trošku problém. Jo? Takže tam pak by mohl vyvstat nějaká komplikace trošku. Můžu zadávat nové studenty i z domu. No, v podstatě to zakládání studentů tam jde a pokud máte v notebooku ten software, tak v podstatě můžete dělat cokoliv z domu jako ve škole. Pokud ten software nemáte a přihlašujete se jenom přes ty stránky, tak tam ty možnosti jsou výrazně omezenější. Rozhodně nemůžete tvořit žádný materiály a můžete si v podstatě jenom prohlídnout, co tam je v tu chvíli k dispozici. Takže pokud tu možnost, pokud ten software nemáte ve svém počítači, tak byste museli potom vlastně si zajít do školy a vytvořit to v rámci školy. No, takže je to závislé na tom softwaru. Tak, hledání videí na YouTube v podstatě z mojí strany funguje tak, že googlím v rámci YouTube a vyhledávám, co se mi hodí a v momentě, kdy se mi to líbí, tak Kuba na to používá software, který si nainstaloval vlastně zdarma volně dostupný. Já většinou jedu online stažení, třeba tady ten server YouTubeMate a zadám sem adresu z té internetové z toho YouTubeka, takže třeba tady mám nějaký video, skopíruju si adresu, u toho softwaru to v podstatě funguje stejně, skopírujete adresu do daného okna, vložím, dám start a tady mi to nabídne, v jaké kvalitě to video si chci stáhnout. Jo, a mám to v MP4, stáhne se mi to vlastně jako soubor do počítače, který pak si natáhnu do toho smart classu. Jo, trvá to chviličku a máte video k dispozici. Tak, teďka zase malinko zaseklý, ale většinou to mám v té střední kvalitě během 20 vteřin stažený a připravený. Tak, vrátím se zpátky. Tak, Kuba tam úspěšně odpovídá na dotazy. Kuba nemá rád reklamy, já vím.
Nemusíte mít účet na YouTube. Tohle video prostě jsem si našel, skopíroval jsem si adresu a tahle stránka je taky prostě normální webová stránka, na kterou já si kliknu a jenom tam skopíruju ten odkaz. Žádný účet nikde není potřeba. Tak, jestli Kuba ještě něco chce dodat k tomu? Ne, já mám rád prostě takhle stažený program, ale samozřejmě pokud bych byl někde jinde, tak bych určitě 100% šel do test online, nějaké stránky online. Tady je dotaz od Heli Průžové. Tak, akorát jenom nechápu, jestli tím myslíte, že tam je, on má vytvořený, když pokud mám jednoho žáka, který je připojený, který chodí na němčinu, na angličtinu a i kdyby chodil na další jiný kurzy, tak se vždycky přihlásí pod stejným uživatelským jménem i heslem, jako při tom prvním vytvoření účtu. Takže tím pádem ten systém to eviduje jako jednu licenci a ten žák může být přihlášený klidně v 10 kurzech. A to znamená, pokud má vytvoření pro angličtinu i němčinu zvlášť a má jiný přihlašovací údaje, tak to znamená, že v tu ránu vám ten systém, už jste vypotřebovali dvě licence. To znamená, že my například máme 450 dětí, to znamená, máme licenci naše škola na 499 studentů a pokud by každý student se takhle přihlašoval jako teď, tak bychom automaticky nemohli by používat ten smart class každý student. To znamená, tohle to je potřeba, abyste pak, až začne se rozjede škola, tak to změnit, aby tomu tak nebylo. Tak já tady jenom ukážu, vlastně ten student pak, když se přihlásí, tak řekněme, že by teda, pokud je to správně nastavený, tak by tady měl jeden kurz němčina a tady by měl třídu a tady by měl druhý kurz angličtina a tady by měl třídu. Takže on by, pokud má jednotný heslo, jednotný přihlašovací údaje, tak při prvním přihlášení mu tady naskočí ty dvě třídy, které má k dispozici u těch dvou učitelů a on si vždycky klikne na tu, kterou zrovna potřebuje. Jo? Takže takhle to pak vypadá z pohledu toho žáka. Ano, ale určitě právě je potřeba, aby měl stejný přihlašovací údaj. To znamená, že také, nevím, jak to máte řešený ve škole, ale teď hodně škol vlastně najíždí v rámci projektu to síťování. To znamená, že studenti mají svoje vlastní přihlašovací údaje do počítače, svoje uživatelské údaje a ty zároveň ty samý používá k tomu, aby se přihlásil do Robotelu. To znamená, to je přes tu stejnou doménu. No, přes Active Directory většinou propojený, no. Takže teď z těch škol to takhle teď najíždí a tam je určitě potřeba to mít stejný, samozřejmě stejný přihlašovací údaj kvůli licenci. Tak samozřejmě je potřeba to ohlídat, aby to opravdu použili takhle. Určitě pokud mají vytvoření takhle účty, tak vy potom, když si to ve třídě vytvoříte, tak student, tak vy si to můžete ověřit v tom MADu. Když si najedete na správce těch žáků, tak tam vidíte seznam studentů a můžete samozřejmě i se podívat, jaké tam mají uživatelské jména a hesla. Zjistíte, jestli někdo použil něco jiného. Se má teď na to Roman najíždí. Ještě dál, ještě o jednu. Jo. A zpravovat... Já tady nebudu zobrazovat ty hesla žáků radši, jo, takže... Jo, pardon. A tam má Roman zpravovat třídu a kdyby to poklepl, tak tam vidíte seznam a vidíte tam ty přihlašovací údaje a žáků a můžete je zároveň editovat. Tak to funguje u žáka, když má různé učitele na IELTS. Ano,
On to vidí, ten žák nevidí jako jeden účet, ale vidí, že je přihlášený do vícero kurzů, ale samozřejmě do každého toho kurzu se přihlašuje pod stejným uživatelským jménem a stejným heslem. No, takže pokud by byl u více učitelů, což to nevím úplně, jestli to je třeba konverzace, tak by měla tady třeba angličtina, že je v devátýce, a pak by tady byla u druhého učitele kurz konverzace, zase třeba devátý ročník, takže on po přihlášení by tady viděl tyhle dva kurzy, jo? Pokud by to měl nastavený na jeden účet. Jo, takže to už je pak jakoby nastavený. A tam jde o to, jakým způsobem vy tam ty studenty zavádíte do těch kurzů. Jo. Pokud je tam dáváte pomocí přihlašování jakoby z jejich strany, tak je upozornit, aby si to nastavili stejně, jako už to mají u ostatních učitelů. Pokud to řešíte nějak se správcem, tak ho na to zase samozřejmě upozornit. A pokud to děláte každý učitel ručně, tak pak tyhle ty problémy můžou nastávat, že mají dva účty. Takže učitelé, tak měli by, pokud si ty účty tvoříte sami v rámci školy učitelé, tak byste se měli domluvit a předat si ty účty a nastavit jim stejné. Ano, a nebo samozřejmě stačí říct těm studentům, aby opravdu drželi stejný přihlašovací údaje, heslo. A opravdu se to dá zkontrolovat, jak ukazoval Roman, tak zpravovat třídu, tak tam to přesně vidíte. Já vždycky, když při té první výuce, kdy mi začíná školní rok a já seznámím, že z pravidla učebny a k tomu si vytvoříme účty, tak já vždycky ty účty hnedka zkontroluji. To znamená, já obsadím třídu v LADu a posléze se přihlásím do MADu a v tom MADu dopíšu chybějící žáky a samozřejmě pak jim řeknu, jaký mají přihlašovací údaje. Tak, jak ukazuje Roman, přidám si je, no a podívám se do zpravovat třídu a tam vidím ten jmenej seznam a vždycky se samozřejmě najde jeden až tři, který samozřejmě neposlechnou a udělají to jinak, než měli, ale já jim to jednoduše změním. Takže s tím můžete kdykoliv, přesně jak ukazuje tady teďkonc Roman, podobně to takhle vypadá, akorát tady mají výsledky, akorát jinak byste to viděli podobnou takhle tabulku a stačí poklepnout na to jméno toho studenta v té tabulce a otevře se vám veškerý údaje toho studenta a vy si můžete změnit jeho údaje. A určitě dejte pozor na ty licence, jo, aby ty žáci, protože potom zjistíte, jo, tady vidíte, že Roman tam má napsáno, má tam 105 studentů, omezení licence Smart Class má na 499, jestli vidím dobře. A takhle, jo, takže teď v tuhle chvíli, kdyby každý student měl, kdyby těch 105 se přihlásili ještě k tomu na němčinu, tak a použili by jiný přihlašovací údaje, tak by tam bylo, že využil 210 těch licencí, což je blbost. A zase i tady pozor potom, když vám třeba odcházejí deváťáci, tak když je tam necháte, tak oni vám ty licence budou prostě blokovat. Takže pohlídat si i to, že když tomu učiteli ty deváťáci odejdou, tak aby je smazal buď to on, anebo správce toho systému. A tam samozřejmě jde, když bychom najeli na spravovat kurzy, když si otevřete mat, tak když vidíte seznam kurzu a dáte moje kurzy a třídy, tak jak má Roman, tak vy můžete tu třídu smazat a ono vám to nabídne, jestli chcete smazat třídu, anebo jestli chcete celou třídu i se žáky a výsledky, anebo jestli chcete smazat jenom pouze jenom seznam žáků. To znamená, že ponecháte veškeré úlohy. A to je to, co vám říkáme, no, hodně říkáme, že tu přípravu, kterou vytvoříte během toho roku pro tu danou třídu, tak vám zůstane. Je to příprava, která vám zůstane pro další třídu. Jo, všechno máte uložené a všechno můžete mezi sebou i pedagogové si stahovat a sdílet a zároveň ta třída vám zůstane, jenom ji obsadíte novýma žákama. No, takže vlastně vy si ji třeba jenom
přejmenujete na, nevím, 6. A, jo? Abyste v tom měli samozřejmě pořádek, jo? Pokud je to další rok, že máte prostě jinou třídu, nebo se to jmenuje ta skupina jinak. A já to zase mám rozdělený tou druhou variantu, protože čím víc cvičení pak tvoříte, například tak mám angličtinu šestý ročník, angličtinu sedmý a angličtinu to. Mám to tak rozdělený po těch kurzech. Je to sice pak také dlouhou řadu vlastně kurzu, ale nemám tam nazdílené ty úlohy, jo, nemám tam smíchané úlohy, jako ty třeba Roman má smíchaný Velikonoce pro angličtináře a Velikonoce pro němčináře. No tak to jako samozřejmě a taky nedělám, to bylo jenom teďka jako ukázka ne, jako, ten webinář. Jako takhle, no určitě takhle třeba, protože jsem i když jsem začíná, tak člověk má pár těch cvičení, takže tím pádem takhle by vám to vzniklo. Jenom takhle je dobrá ukázka toho, jak by to vypadalo, kdybyste s tím aktivně pracovali a teď byste tam měli 200 úloh plásnu a smíchanými napříč ročníky. Takže proto přesně je to dobrý a to je všechno. Tak a jenom tady ještě otázka, jestli se dá exportovat ten seznam studentů. Zaprvé se dá importovat, což taky využívá, nebo se využívá, když máte opravdu více skupin, anebo to zařizuje správce celý. Já to tady teďka zkusím ukázat teda na nějakým, já nevím, studentovi, kterýho si tam založím. Tak a teďka vlastně, když si dáte spravovat třídu, což jsem předtím dělat nechtěl, jelikož jsem tam měl svoje děcka, tak vám se to vlastně takhle zobrazí. V tabulce pod sebou ty děcka všechny. Takže zase můžete pak i jednotlivě, když zapomene to heslo, tak mu ho můžete jakoby extra nastavit. Můžete ho jednotlivě smazat, toho studenta, pokud třeba opustil školu nebo už jakoby není v rámci té skupiny vaší. A můžete si to vlastně i v podstatě nějakým print screenem skopírovat, vytisknout. Export jako takový tady v podstatě není. Jo, takže to by byla asi cesta, jakým ty přístupový údaje nějakým způsobem vytisknout a rozstříhat. Pokud jste to teda myslela takhle, ten dotaz. A co přes ten CSV soubor? No to je import, jo, ale export si myslím, že tam není. Ne, tak to určitě ne, není. Ale myslel jsem to tak, pokud jsou ty údaje vlastně stejný a budou pro stejný pro všechny, tak když se vytvoří jeden takový CSV soubor, ještě je taky blbost, protože když budou v jiném jazyce, jiným kurzem, budou jinak skupiny, jiný děti. No, to bohužel ne. Tak jo, takže ještě nějaké dotazy k tomu dnešku? Vypadá to, že asi ne. Tak já vypnu záznam, případně ještě můžeme tady doladit nějaké detaily.